Krásný dobrý den, milí diváci. Já vás moc ráda vítám u dalšího online rozhovoru. A tentokrát bych přivítala osobu, kterou už jste jednou viděli u nás. A tou je Eva Vítková. Evi, vítejte. Děkuju. Děkuju, krásný den, Adrianko, krásný den všichni posluchači. A děkuju za pozvání. Moc rádi. Váš minulý rozhovor měl obrovský úspěch. A nám totiž lidi psali do redakce, že moc děkuji za vaše vzkazy. A chtěla bych se zeptat, jak jste to prožívala vy? Měla jste aspoň trošku volného času? To je od vás, milá. Moc děkuju. Chtěla bych taky poděkovat těm posluchačům, kteří si objednali vzkaz, protože toho bylo opravdu hodně. Nečekala jsem, že toho bude tolik. A jsem vděčná za tu důvěru a za ten proces, kterým jsme spolu prošli, když se ty vzkazy mohly napsat. A je pravda, že toho bylo tolik, že jsem se tak trošku vyčerpala, neuměla jsem si rozvrhnout energie a čas, tak na podzim jsem byla už taková trošku bešťávě, ale už je to zase dobrý. No. To moc rádi slyšíme. Všichni v týmu jsme si prošli nějakým vyhořením, takže s vámi soucítíme, ale přejeme všem divákům i vám, aby už nás naplňovala jenom síla a radost v životě. Krásné přání. Evi, na vašich stránkách jsem našla, že děláte individuální a rodinné terapie a že pečujete o tělo a duši. Mohla byste se tak jako letmo představit pro diváky, kteří minulý rozhovor s vámi neviděli? Letmo představit. Terapie pro duši a pro tělo. No, pracuju s lidma a pracuju na tom, aby bylo lidem líp po těle i pro duši a používám na to různé techniky. Prošla jsem za tu dobu, co tady jsem, spoustou poznání. A vlastně, když ten člověk přijde, tak se ukáže ta technika, která je pro něj vhodná, která mu pomůže udělat ten posun nebo tu změnu. My jsme se spolu před natáčením domlouvali, že bychom dnešní rozhovor se chtěli věnovat tématu minulé životy a tomu, jak nás ovlivňují teď. Ale ještě než se do toho ponoříme, tak bych se vás chtěla zeptat, jak se máte teď a jak vnímáte aktuální energie? Protože my natáčíme, je konec dubna. Tak jak to u vás teďka je? Já mám pocit, že to teďka všechno tak trošku spí, takový jako ticho před bouří. Ale nevnímám to vůbec špatně. Vnímám to, že se narodí něco nového, nebo takhle, to mezi dobí, kdy to starý odchází a to nový ještě nepřišlo. Něco tak mezi tím. Pro někoho je to hodně těžký a někdo to zvládá úplně v pohodě levou zadní a cítím to, jako kdyby mělo něco přijít. Ale necítím, že to, co by mělo přijít, že by to mělo být nějak jako hodně špatně. To ne. Já pracuji s minulostí, víceméně. Nepracuji moc v budoucnosti, já neumím předpovídat budoucnost. Ale ta moje práce z minulosti spočívá v tom, že se snažíme s klientama najít příčinu toho, co je brzdí, proč nemůžu jít dopředu. Takže pro mě ta minulost je jako důležitější teďka než ta současnost. Pro práci. Tak. Pracujete asi s regresí, nebo jsou ještě nějaké jiné techniky, jak řešíte a uzavíráte minulost? Zkusím trošku odinuť, jo? Zkusím to tak, že řekněme, že se nějaký člověk učí abecedu a třeba u písmenka K se stane něco, co je pro něj velký, těžký, nespracovatelný a ten člověk přichází s tím, že to písmenko K nechce. Prostě vymažu, vygumuju, chci se toho zbavit, prostě to nechci. A tak, jak mě to přichází, že vlastně, když ten člověk se potom učí dál tu abecedu, tak bez toho písmenka K to nepřečte, takže je potřeba vidět, o čem to písmenko K bylo, takže ho to zase vrátí zpátky, takže on to nemůže vyhodit nebo vymazat. On potřebuje projít tou zkušeností, aby věděl, co mu to vlastně do života přineslo, aby tam to písmenko K na tý svý časový ose zařadil a nemusel se tam vracet a mohl jít dál. Takže se vracíme k těm písmenkům K a vracíme se tam různýma cestama. Takže to, co mě se hodně osvědčuje, jsou opravdu regrese, regresní terapie a těch, tam se dá pracovat s časovou osou, s vyšším vědomím. A nebo přes konstelace se nám hodně ukazují minulý životy. A nebo přes vzkazy. Taky vzkaz vám může napsat, co máte kde za problém. Třeba s tím určitým člověkem, co tam nebylo dokončený a pochopený a co je pro to udělat, aby se to pochopilo, zařadilo na té časové ose tam, kam to patří, aby ten člověk mohl jít dál. Takže nemůžeme z toho života nic vyndat. Potřebujeme se na to prostě podívat a vrátit to tam, kam to patří. Tak. Jakým způsobem ještě
ovlivňuje minulost náš přítomný život? Nebo i třeba budoucnost? No právě, že ovlivňuje velmi. Já to vnímám někdy, že je to taková jako zatažená ruční brzda, kdybychom chtěli je dál a nemůžem. Právě protože nám chybí v té abecedě to písmenko K. Kdybych mohla říct, jak tomu rozumím, tak tomu rozumím tak, že zkusím vám to říct, nějakou moji představu, nebo jak to vysvětluji. Řekněme, že tady je někde nějaká úroveň, kde bydlí všechny ty duše, ty vědomí, a tam je bezpodmínečná všeobjímající láska. A tam se všichni milují, pomáhají si, tam se nekrade, nepodvádí, nelže. A protože ty duše jsou tam všichni právě v takovémhle krásném prostředí, tak oni potřebují poznat taky něco jiného. Takže se vydávají na různý poznávací dovolení do vesmíru. A jedna z možných destinací, kam ta duše může jet na poznávací dovolenou, je pozemská poznávací dovolená. Ta pozemská poznávací dovolená je tak jedna z nejsložitějších, protože vlastně ta duše se odděluje z jednoty, z univerza nebo od Boha, to jednak to nazvem, ale odděluje se z místa, kde je to my a odchází někam, kde je to já sám za sebe a vlastně má zažít oddělenost. A pak taky zažívá vlastně dualitu. Zažívá dobro i zlo. A tady je důležitý, že vlastně na to, aby jsme měli tu zkušenost odžitou, potřebujeme zažít jak to plus té situace, tak to minus a pak se to teprve uzavírá. Takže vlastně, když sem ta duše přichází, tak ona přichází. Nejdřív bych řekla třeba základní škola, takže přijde, odžije si první třídu. Když si splní ten úkol, tak se vrátí zase domů. A jedno, jestli je tady 2 roky nebo 98 let. Je tady tak dlouho, jak potřebuje na to, aby si prošla ten úkol. A pak znova přijde do druhé třídy. A tak se to pořád střídá, až je to potom druhý stupeň a střední škola. Třeba duše z vysoký, ta už nebude chtít počítat 1+1=2. To už jsme třeba nějakou rovnici nebo něco složitějšího v životě. No a právě, když nejsme schopni některou tu třídu zvládnout a pochopit to zadání a jdeme dál, tak vlastně ono to jde pořád s náma, protože je to jako takový kostlivec ve skříni, který nás prostě pořád jakoby vrací zpátky, protože tam není něco, co vlastně dneska bychom potřebovali použít. A taky mi tohle to řeklo, že nejsme na tom všichni stejně, že někdo se třeba zabývá minulýma životama, protože je to pro něj hodně důležitý v tomto životě, ale jsou lidé, kterým je to úplně jedno, kteří prostě mají prostě úplně jinou cestu, kteří jdou jinudy, takže často tady lidé říkají, že nemají podporu v tom, co by chtěli sdílet třeba se svýma blízkýma. A tam je to, že hledejme, co nás spojuje a ne to, co nás rozděluje, takže jestliže je paní a hodně je duchovně napojená, tak s manželem třeba může chodit, já nevím, jezdit na kole nebo pěstovat brambory, ale to duchovní napojení a to sdílení může třeba s někým jiným, třeba s nějakou kamarádkou. Jako být vděčný za to, že ty lidi, co jsou kolem nás, tak nám každý poskytuje nějaký prostor, nějakého poznání. No ale ještě se k tomu vrátím. Řekněme, že tady, jak je ta úroveň, jak jsou tady všechny ty duše, tak řekněme, že jsou tady dvě duše, které dostaly poukaz na pozemskou poznávací dovolenou. Jo? Řekněme, že těch poukazů je málo, než je žádost těch duší. A tyhle ty dvě duše, které dostaly ten poukaz, tak obě dvě si řekly, že chtějí v té hmotě zkusit postavit dům, protože tam ta zkušenost jim přes tělo ještě chybí. A ta první duše říká, dobře, tak já ten dům postavím jako zedník. A bere si sebou bednu nářadí, kam dá míchačku, zednickou lžíci a lopatu, protože to je to, co potřebuje, aby postavila ten dům a vybírá si ten rodinný systém, který je nejblíž zedníkům. Ta druhá duše říká, tak já ten dům postavím jako architekt a do svý bedny nářadí si veme tušku, kružítko a papír, protože to potřebuje na to, aby mohla postavit tady ten dům a taky si vybírá rodinný systém, který je nejblíž architektům. A teďka, když se obě dvě ty duše oddělí z té jednoty a vlastně jdou na tu pozemskou poznávací dovolenou s tou svojí bednou nářadí a narodí se tady, tak se vlastně stane, že ta duše to má ještě do 3 let otevřený, proč tady je a vnímá, jak to mají ostatní. A protože přicházejí z té bezpodmínečné lásky, tak říká zedník architektovi, víš, já tě mám tak moc rád, vem si moji míchačku, vem si moji lopatu, protože já budu šťastný, když ty budeš šťastný. No a architekt říká zedníkovi, ale já tě taky tak miluju. Vem si, co potřebuješ, vem si moji tušku, vem si můj papír, vem si to kružítko, protože já budu šťastný, když ty budeš šťastný. No a oni se vám takhle proházejí to nářadí a po 3 letech zapomínají, proč sem přišli. Zapomínají to z toho důvodu, aby tu zkušenost neočurali, protože tady to bolí. Ale potom oba dva sedí před tou svojí bednou nářadí a vlastně nerozumějí tomu, co s tím mají dělat, protože to není jejich vlastní. Takže kdybych třeba já měla mít
ve svý bedně nářadí, řekněme, pec na pizzu, že bych měla pít pizzu, ale budu tam mít od někoho jiného třeba šicí stroj, tak budu zmatená. A takhle mě vlastně přišlo přes tu praxi, že máme proházený nářadí s lidma, co žijou, s lidma, co nežijou, ale i se svýma minulýma životama. Takže jestliže nemám ve svý bedně nářadí pro ten současný život, tak mi to nedává nějakou jistotu, nedává mi to směr, nedává mi to úplně vedení. Je to takhle srozumitelný? Je a nabízí se otázka, jak si proházet to nářadí zpátky, aby jsme měli na, to, no. na náš život vybavení, co potřebujeme. No, právě. A na to je spoustu technik, kterýma se to dá udělat. A některý z těch technik prostě používám i já. Jak to říct? Dneska třeba přicházejí lidi, že mají nějaký pocit, který se jim nedaří řešit a oni k tomu třeba nemají vůbec příběh. Takže mají třeba nějaký velký pocit viny, ale nevědí proč, nejsou si jako vědomi toho, co by kde jakoby velkýho udělali a protože si nejsou vědomi, tak svoji vědomou myslí se snaží oblíct do kabátu z reality to, co se jim v životě děje. Jo, ale protože v té realitě to vlastně nevzniklo a buď to není jejich pocit, jejich nářadí, anebo to patří do jiného času, do těch minulých životů. A já jsem si tady takhle připravila pár nějakých příběhů, co se stalo, protože si myslím, že na tom příběhu se to dá nejlépe vysvětlit. Tak bych vám asi řekla pár příkladů, tak z praxe, jak to vyšlo. A vlastně ta technika, kterou se to vyřeší, ono to vždycky přijde, když ten člověk přijde. Ono se ukáže, která ta technika mu může pomoct a která je prostě pro ten jeho problém nebo pro tu jeho výzvu v tu chvilku ta nejvhodnější. Takže jestli je to regrese, konstelace nebo zkaz, nebo jestli je to individuální terapie, může to být prostě cokoliv. No a přála jsem si vlastně teďka mluvit o tématě těch minulých životů, protože spoustu lidí říká, že už to jde prostě jinak, že karma neexistuje a minulý životy to už dávno bylo, nebudem se tomu věnovat. Ale já mám tu zkušenost, jak moc nás vlastně ta minulost ovládá. Takže třeba v jednom příkladu, když jsem se tenkrát, když si před 20 lety učila konstelace, tak jsme měli partu takových spolužáků a jezdili jsme na chalupu k jedné té spolužačce a tam jsme vlastně si ty konstelace dělali mezi sebou, učili jsme se to. A bylo to tak, že byl vždycky někdo vylosovaný, kdo si přál tu konstelaci, aby mu ji někdo postavil a ten sám si vybral někoho, kdo mu tu konstelaci postaví. No a ta kamarádka, co tam měla tu chalupu, tak pozvala nějakou kamarádku z té vesnice a ta přišla a dala zadání, že v té vesnici je blbá nálada, že jsou tam zavřený hospody a že jsou tam ty lidi smutný a že ta vesnice vůbec nežije a tak. A vlastně požádala mě, jestli bych tu konstelaci postavila já. A tam se vám tenkrát ukázala vize, že minulý život. Ukázala se tam vize, že tam byli nějaký muži, kteří byli upálení v kostele a že oni nejdřív museli pohřbít ty, kteří umřeli od nějakých nájezdníků. A když vlastně pohřbili tu vesnici, tak ty nájezdníci je dali do kostela a upálili je. A bylo vidět, že ty upálení se snaží v té vesnici vyvolat to, aby se někdo podíval jejich směrem, protože tam se říkalo, že tu vesnici tenkrát vypálili Švédi, ale oni to nebyli Švédi, oni to byli husiti. A ty, co byli vypáleni, ty, co vlastně zemřeli v tom kostele, tam jakoby pořád byli a snažili se poukázat na to, jak to tenkrát bylo. A teprve, když se opečovaly ty duše těch upálených v tom kostele, když se opečovaly i ty duše vlastně na tom hřbitově, a když jsme tam přijeli příště asi za půl roku, tak se v té vesnici otevřela hospoda a začali nějaký fotbalový turnaj tam vyhlásili. Takže bylo vidět, že ten vliv té minulosti už tam nebyl takový, že ta vesnice začala žít. Tak z toho jsem měla velkou radost. A další případ třeba Soloveské ostrovy. Tam mě jednou vzali kamarádi, jsme jeli tři kluci a já jsme jeli jeepem do Ruska na měsíc a spali jsme ve stanech a pili jsme vodu z jezera, vlastně poznávali jsme to Rusko a dojeli jsme až na ty Soloveské ostrovy, kde kluci chtěli studovat petroglyfy a jeli jsme tam i na ostrov, který byl takový jakoby prozemřelý pro ty, co zůstali různě v mořích a tak. A když jsme tam jeli, tak se zatáhlo a pršel a mě bylo špatně a já jsem věděla, že se zase bude něco dít. A věděla jsem, že tam je tolik zemřelých na tom ostrově, jak já vždycky tomu říkám, že to mám jak služební cestu.
A přišel mi k tomu, co s tím máme udělat. A když jsme tam přijeli, tak vlastně nás tam bylo asi 8. A ten vzkaz, který přišel, byl ten, že vlastně potřebují ty, co tam jsou, že taky mají na sobě to trauma té smrti a že nejsou schopni opustit tuto realitu. A že je prostě potřeba je pomoct očistit a očistit tím způsobem, že se budeme do té vody vykoupat, do toho moře. Solovecký ostrovy, na severu. No a opravdu dva Rusové tam se mnou šli, vlezli jsme do té vody, vykoupali jsme se. A ještě než jsme z té vody vylezli ven, tak prostě nad náma se otevřely mraky a svítilo sluníčko a najednou tam byl úplný klid, úplná jako pohoda na duši, úplná harmonie. Takže tam taky bylo hodně cítit, že ty zemřelí tam zůstali v tom utrpení a v té bolesti. A potom vlastně ty minulý životy působí na nás. Působí na nás jakoby kolektivně. Není to jako, že to je můj vlastní život, ale působí na mě ta minulost toho místa. To mi taky ještě připomíná. To jsem měla přítel a byli jsme na Slovensku, jít se podívat na, jezdili jsme po hradech. Když jsme byli na Spišském hradě, tak jsme seděli v tom podhradí a čekali jsme, až nás bude víc a že nás tam ta průvodkyně provede. A já jsem zase měla vizi, že tamhle pod tou hradbou někde je pohřbitý nějaký kapitán. Tak jsem se s tím přítelem dohadovala, on mi nevěřil, tak jsem se šla zeptat té průvodkyně a ona říká, že opravdu pod tou hradbou se našly nějaké kosti. A jak o tom vím, jestli se o to zajímám, a říkám, no tak jako vím to. A pak mi přišla celá ta vize, že vlastně ten kapitán, který je tam dole pohřbený, že to bylo tak, že oni ten hrad dobývali a ten kapitán miloval nějakou ženu. A když ten hrad byl dobývaný, tak on díky té ženě otevřel a ten hrad byl dobytej. A on vlastně byl potrestaný tím, že byl schozený z těch hradeb a umřel. A mně vám přišlo, že on tam nahoře čeká v té bráně a že čeká na tu ženu, že ji pořád miluje a že prostě si to s ní nevyříkal a že s ní potřebuje být. A v tu chvíli mi přišlo, že vlastně ta žena je ten můj přítel. A že vlastně ten kapitán čeká na toho mýho přítele. Tak jsem mu říkala, co by tak měl jako dělat a šli jsme nahoru a byla jsem zvědavá, co se bude dít. A představte si, já jsem začala tak brečet, ale tak usedavě, ale tak úplně strašně, takovou bolest na duši. A celou tu prohlídku jsem brečela. Ten na mě koukal, co se děje. Pak jsem tam dokonce i viděla na jedné zdi vytesenou hlavu té ženy. A když jsme se vraceli zpátky, tak nejenom taková úleva, ten kapitán už tam nebyl. Už se prostě stalo, že něco proběhlo tím, že se potkali, tak se uvolnily ty emoce, jako by řekněme to nářadí z té doby. A najednou tam byl klid a pohoda. A myslím si, že spoustu lidí, kteří to cítí, tak je to na některé místa vůbec nepouští, někde je jim špatně. No, to jsem taky byla třeba v koncentráku, tady máme takovou skupinu, kde tam občas jezdíme a taky jsem si říkala, co se tam bude dít, kolik tam bude asi zemřeli. A bylo to hodně zvláštní, protože vlastně ty, co byly v tom koncentráku umučený, ty tam nebyly. Ale u té brány bylo spoustu jejich příbuzných, kteří na ní pořád čekali. Pořád čekali na ty umučený. A že jich tam bylo. Takže zase jsem cítila prostě tu jejich, to jejich zoufalství, to jejich čekání, ten jejich strach, jak to dopadne, jestli si jim vrátí nebo ne. Protože vlastně ty jejich rodiny umřely, ale čekají na ně do dneška. Nebo ne, čekali do ně do té doby. Nebo tak, co jsem prostě mohla v tu chvilku s těma duchovníma průvodcama nebo s těma andělama udělat, aby byly osvobozený. To je to, co říkám, že to jsou ty minulý životy, které nás ovlivňují, jakoby všechny. A pak se to dá ještě oddělit, že jsou minulý životy naše vlastní. A když jsme u těch koncentráků, tak jsem tady měla pár terapií s lidma, to bylo zvláštní. Přišla paní a měla jedno prso menší než to druhý a chtěla vědět proč. A tak jsme se v regresi dostali do minulého života, kdy ona byla nádherná židovka, přijela do toho koncentráku, tam je někde zavřeli do toho velikého baráku dřevěného a uprostřed toho velkého dřevěného baráku byl baráček malej. A protože byla nádherná, tak si jí oblíbil jeden ten SSák, jeden ten, co je tam hlídal, ten hlídač. A nastěhovala si do toho domečku uprostřed baráku a chodil tam za ní. A nosili tam jídlo, takže tam třeba smažili vajíčka a všechny ty ženy okolo cítili to vůně a tak. A vlastně chtěli od ní nějaký soucit nebo nějaký pochopení nebo něco. Ona se úplně uzavřela, že prostě, že jich je tam moc a že jim stejně nemůže pomoct, takže jim nikomu nic nedá. A proto se jich jako tak trochu i bála, tak na ně byla hrozně zlá na tu skupinu žen, kterou měla v tom baráku, na kterou měla dohlížet. No a oni vám jednou byli někde venku, někde kopali nějaký příkop
A najednou strašný hluk, začaly se ty ženy hádat. No a pak se zjistilo, že oni se vlastně hádali proto, protože se domluvili, že tuhle tu zabijou. Takže vlastně tu žirovku si vzali mezi sebe, schodili ji na zem a vlastně rejčem ji bodli do toho prsa, jako tím ji zabili. A ten křik byl kvůli tomu, aby nevěděli, co se tam děje. Takže ona v podstatě, to, že si nesla to zranění do současné doby, tak to bylo to, že tam to vůbec jakoby nepochopila. A plakala a říkala, jako že jim opravdu jakoby nemohla pomoct, že jim nemohla nic dát, že jim nemohla dát třeba tu lžíci nějakého toho jídla. Ale nenapadalo jí, že jim mohla prostě dát nějaký soucit. Jo, třeba nějaký hezký pohled, nebo toho člověka pohladit, nebo prostě jakoby cokoliv. To byla jedna věc koncentráku. Další, co byla, to mám kolegyni, která dřív onemocněla leukemii. A taky léčili. A ty vize kolikrát prostě přicházejí sami. A najednou jsem prostě viděla, proč ona to leukemii má. A taky jsem jí viděla, že jela do koncentráku se synem. A že oba dva šli okamžitě do plynu. A že vlastně, když jim zemřelo to tělo, tak nahoře nad tím koncentrákem se oni dva spojili, ona s tím synem. No, jenže ona v tomhle tom životě dostala tělo, ale on ne, ale on byl s ní, jako přivtělená dušička. A ona vlastně jako na té nevědomé úrovni chtěla jít za ním. A to už je jedno, jako potom jako si zvolí nemoc nebo jako i způsob, aby byli spolu. A teprve, když se s tím chlapečkem dokázala rozloučit a hodně plakala, hodně to bylo bolestivý, tak vlastně potom ta nemoc odešla. Prostě dějou se zvláštní věci. A pak ještě třeba mám tady spolužáka. A spolužák psychicky nemocný, bojí se. Bojí se, jak mě někdo zaklepe na dveře, tak prostě utíká v oknem a bojí se chodit po ulici. A tam jsem měla vizi, že on byl v minulém životě SSák a takhle vlastně vybíral lidi z bytu. A on ale nebyl jako připravený na to, že by měl takovouhle historii, aby ji přijmul, aby vlastně dneska se nebál, že oni mu to vrátí. A to je vždycky ta vůle toho člověka, jestli je schopný do toho jít nebo ne. No, ještě jednu věc k tomu koncentráku mám, což mě teda hodně tenkrát překvapilo. Jak tady máme tu skupinu, co jsme jako jezdili různě po těch koncentračních táborech vzdát vlastně úctu těm zemřelým, tak jsem četla knížky. A jednou jsem četla knížku, že nějaký udržbář v Osvětimi chodil do Březinky tam něco opravovat a že když vlastně šel z toho jednoho koncentráku do toho druhého, takže vlastně oni každý den ráno před ty dřevěné baráky vyhazovali mrtvoly na hromady, aby se pak odvezli a že vlastně on v té jedné hromadě viděl, že je tam ruka, která se hejbe. No a ten jeden SSák tam šel a prostě tou pažbou toho člověka dobil. To jsem četla. A pak si představte, že týden na to přijde paní, že má strašný strach, že jí nikdy nikdo nepomůže a že prostě umře. Představte si, že ona se dostala přesně do té hromady v tom koncentráku, kdy vlastně prožívala to, jak to, že jí nepomohli, když jí slyšeli, když jí viděli, proč jí zabili. Jo. A teprve, když ona ty pocity, které vlastně patřily do té doby, a ona je žila dneska, teprve, když je v té minulé době identifikuje, tak je tam prostě může vrátit. To znamená, že nežije dneska něco, co patří do toho minulého života. Vy, proč se bavíme teďka o koncentračních táborech? Proto ze zhora nějak cítím, že je to hlubší poselství, že se možná posouváme do nějaké doby, kdy se může otevřít nějaké velmi staré trauma pro planetu a pro obyvatelstvo? Vidíte, já to mám tak, že vlastně mluvím o koncentrákách, že jsou tam ještě nějaké jakoby dozvuky, které je potřeba by doléčit, ale jakoby v každém jednom člověku. Jo, ne, že se to otevře jakoby úplně. Já to trošku odlehčím, jo? Trošku, no. Já vám řeknu dvě takové regrese, které mě pobavily. Ta jedna, ale nebylo to z minulého života, bylo to z dětství. Přišel ten pán, takový úžasný čistý pán a říká, oni mi pořád všichni nadávají. Manželka mi nadává, že dělám všechno blbě. A dcery mi nadávají, že dělám všechno blbě. Já už jsem z toho zoufala, já už nevím, jak by to všechno udělal líp. Představte si, když jsme šli do regrese, když byl malinký nebo menší, tak vlastně oni ve vesnici hráli fotbal. A přijelo z vedlejší vesnice druhý mužstvo a tomu druhému mužstvu chyběl jeden člen. A trenér rozhodl, že právě ten pán bude hrát za to druhé mužstvo.
Jenže on se v tu chvilku dostal do situace, že mu nevěřili ty cizí, ale oni mu nevěřili ani ty vlastní. Takže ten celý zápas v něm zůstal jakoby neuzavřený, nepochopený, nedokončený a on si ty energie pořád nesl sebou. A jak si je nesl sebou? Tak jak vrána k vráně sedá, tak si samozřejmě přitáhnete lidi, kteří vám budou zrcadlit ty nevyřešené pocity. Takže vlastně, co je trauma velký a co je trauma malý? A nebo mám ještě dovolený od jednoho pána. Hodně pomáhá lidem, fakt je hodně šikovný. A přišel a říká, já mám vždycky nápad, já mám vizi úplně skvělou, já to rozjedu, mě to jde. A všechno se mi daří, všechno je úplně skvělý a najednou je prostě hrozný propad. Nemám energii, nic mě nebaví, nechci nic dělat. No a přišel kvůli tomu, jako čím to je. A mě vám přišlo v první okamžik a řeknu to tak, jak to bylo, že je to v hovně. No ale to já mu nemůžu říct, jo. Takže jsme čekali, co bude. A vyšlo nám z toho, že když byl maličkej, tak seděl na nočníku, měl udělat bobek. No bobek neudělal a bylo zle. A on si pamatoval, že je zle, že ho měl udělat do nočníku a neudělal. No a pak byl střih, posunuli jsme se do 3 let a tam si hrál nějakou hodně zajímavou hru a hodně ho to bavilo. A chtělo se mu na velkou, ale nešel, prostě to zadržoval, protože ta hra byla úplně skvělá. A když už to bylo opravdu úplně na kraj, tak vyběh. A v té předsínce to nestih a z tepláčku se mu ten bobek vyvalil ven. A protože si pamatoval, že je to problém a že to takhle to nemůže být, tak ho nenapadlo nic lepšího, než že ten bobek strčil tátovi do boty. No a přišel tatínek a obou si botou bylo zlo. A ten pán, když jsme to procházeli, když vlastně jako byl účastný v tom, protože nic se nestrácí, všechno jako v sobě máme, tu historii, ten se vám tak smál. A ten tatínek ho tenkrát zavřel do špajzu. A v regresích je to tak, že to procházíte tak dlouho, jako tu samou událost pořád do kolečka, dokovat je tam prostě něco, co vás jakoby oslovuje. Takže v tom prvním průchodu to ten pán měl tak, že ho ten tatínek zavřel do toho špajzu, protože ho nemá rád a protože udělal takovou chybu, že už ho nikdy mít rád nebude. A když tam bylo víc těch průchodů, tak nám z toho vyšlo to, že ten tatínek ho zavřel do toho špajzu, proto aby měl čas se uklidnit. Jo, že to prostě ještě může být takhle. Takže to byla regrese, kdy jsme se oba dva prostě, jsme brečeli smíchy a to bylo moc hezký. Tak ona, ta regrese může být problém, ale někdy to může být i o tom, že se můžeme smát. Jak to může být ještě jako všecko jinak, jo? Jednou přišli manželé, že se jim uškrtil chlapeček při porodu. A když jsme zjišťovali, proč, tak jsme zjistili, že tam byla babička, která se uškrtila, maminka konstelačně ji chtěla následovat, ale neuškrtila se, to asi ty, co znají konstelace, vědí. No a protože se neuškrtila ta maminka a nenásledovala tu babičku, tak ten chlapeček na té nevědomé úrovni říká, milá maminko, já tě tak miluju, já bych si přál, aby prostě ty jsi tady byla živá a šťastná, tak já za tou babičkou půjdu sám. Takže vlastně umřel kvůli tomu, že tam byl ten rodový vliv. Je pravda, že oni to zpracovali a do roka měli další dítě. Ale proč to říkám? Protože byli další, kteří takhle přišli o miminko. Asi v 8 měsíci těhotenství. No a tam jsme se ptali na přeskaz, co se vlastně stalo, protože ty rodiče hledali, co je u nás špatně, máme něco v karmě, máme něco v rodu, co jsme udělali špatně, něco jsme jedli, někdy blbě bydlíme nebo tak. No a představte si, že ten chlapeček jim napsal. A on jim napsal, že je má strašně rád, že je tak miluje z minulých životů, že se na ně tak strašně těšil, že za něma tak strašně pospíchal, že si zapomněl vzít sebou svoji bednu nářadí, s kterou měl navázat na ten osud a na ten rod, a že vlastně, když neměl čím navázat, tak se musel vrátit domů pro to nářadí. Takže ono to může být jako velký trauma, ale tady, když se podíváte na tohle, a nebo teďka mám zkušenost, to je stará asi 3 neděle, což jsem taky, ono se pořád něco děje, co mě učí. A tady jsme zjistili, že vlastně jedna duše, která byla tak vysoko vibrační, zjistila, že není schopná se sem dostat do těla přes jednu maminku a jedno tělo. Takže ona se ta duše rozdělila. Vlastně použila 2 matky, 2 těla. A potom to jedno tělo opustila a vlastně vrátila se k tomu druhému tělu, že se tam vlastně ta duše zcelila. Takže vlastně ta jedna maminka byla bez miminka a to jedno těličko vlastně nemělo tu duši, jo. Samozřejmě, že to nejsou náhody, proč zrovna tato maminka a tohleto miminko. Ale mně to přijde, že někdy jsou ty věci, že ten náš lidský rozum má co dělat, aby to vůbec jako nějak pobral, že je to možné, že je to ještě takhle. Tak jako jednou přišel pán, sednul si proti mně a já mu říkám, tak jako, že ho vítám a proč přišel, jako, co potřebuje. A on mi říká, no,
Já jsem si vlez do těla 24-letýho narkomana. A to tělo bylo v tak strašném stavu, že mi 3 roky trvalo, než jsem si ho dal dohromady. A já jsem se na něm tak vyčerpal, že jsem zapomněl, proč jsem přišel. A já v první chvíli si říkám, Ježíš, proč přišel jsem? Jako co já? No a tak jsme teda šli do regrese a ona si za hodinu otevřela oči a říká mi děkuju, já jsem si vzpomněla a odešel. No já jsem ještě seděla 2 hodiny s otevřenou pusou, říkám si ty. No tak tak. Evi, když se stane, že my osobně zjistíme, že jsme třeba provedli v minulém životě ne úplně něco pěkného a snažíme se to napravit, ale pro nás lidi nás pocity viny. Nebo naopak, když zjistíme, že nám bylo ublíženo a snažíme se odpustit. Jak potom tady v tom každodenním životě, v přítomném okamžiku, s tím máme pracovat dál? Já jsem tady požádala jednu paní, jestli bych mohla přečíst její vzkaz, který o té vině zrovna mluví. Tak požádala a to, co jí napsali jako její průvodci. Jo? Takže jí napsali. Čím pak bychom tebe samo ze sebou spojili, když podporuje tě celé nebe, jak žíly krví by se ti nalily. I vina, naše milá, tak jak v tobě by vybublala, i vin je více z více životů, však dnes síly máš více dozvědět se dávných dramatů. I dřevo jsi plavila a v horách zpříčilo se. Voda vesnici zalila a viníka hledalo se. I vzala jsi vše na sebe a nenávist vesnice, jak když tě uvnitř rve a rve. I bratra sebou měla jsi v boji. On mladší byl a říkal, jak moc se bojí. I protěla ho cizí čepel nože. A rodiče říkají, ty jsi ho neochránil. Cože? I do konce života jsem let tou vinou, sám v samotě, hodiny pomalu se táhnou. Jak šťastný být. To zradil by tě tvůj cit. Nezasloužíš si vůbec na světě žít. I třetí vina se ukazuje. Uměla jsi léčit kurděje. I stovkám lidí vyzdravit si pomohla, avšak jednu bylinku jsi popletla a ten dotyčný zemřel po vypití tvého lektvaru a pak ušlo to s tebou z kopce, já spláchnou se do záchodu a lidi kolem nechápali, o co jde. Ta naše bylinkářka šikovná, kde ona je? I vědět by jsi měla, naše milá, že i ve stínu skrytá je mnohá síla. Že kdysi prožitá vina na duchu tě posílila a dnes není už vin, tak nač ten tvůj splín. Dnes na světlo hrdě můžeš se dát, darem stolika životů se zaštítit. I dopřej si světlo, i v noci ho měj. A tady už je rituál. Rituál, co má udělat na to, aby se to prostě dokončilo. Však mnohý z nás za tebe ruku do ohně dal, že v pravdě jsi světlo jen, že i kouř má oheň, že dobro ze zlem se stále střídá, že každý jeden je bytost lásky plná. Tak už jdi a ukaž světu, že neseš mu naději, by dobru v sobě více místa se dalo raději. By teplo a sluneční svět dali nám šanci objevit, svou touhu za poznáním se dát, tak vykroč naše, nemusíš se bát. Co bych tomu řekla? Příběh. Příklad, řekněme, že je nějaká skupina lidí a jdou na výlet. Vylezou někde na nějaký kopec, je tam rozhledná, skvělá parta, skvěle si povídají, nádherný počasí, krásný výhled. Třeba si tam dají třeba úplně úžasný oběd. No a teďka se pomalu vracejí domů a ono najednou, jak slizejí z toho kopce tím lesem, tak najednou prostě přijde vichřice a bouřka a blesky, ale jak. A oni jak jdou dolů, tak začnou mít strach, protože ta vichřice tam začíná lámat větve a i strom tam nějaký spadnul a blesku se bojej. No a vracejí se dolů a když dojdou dolů, tak vlastně nikomu se nic nestane, ale co si myslíte, že si pamatujou z celého toho výletu? Co v nich zůstane? Zůstane v nich právě ta cesta dolů, která byla hodně těžká. A v těch regresích je to taky tak, protože my, když zůstaneme něčem viset v té těžké cestě dolů z toho kopce, tak vlastně ta regrese nám ukáže, že tam bylo ještě tohle a ještě tohle a ještě tohle. Takže to může být třeba jako člověk, který zmoknul a říká, já už nikdy nepůjdu ven, já už v životě nechci zmoknout, že to bylo tak strašný. Ale toho člověka nenapadne, že se může podívat na předpověď počasí nebo si vzít deštník nebo zmoknout a potom uschnout. On prostě přestane chodit ven. A ta regrese je to, že vás vrací zpátky, proč ten člověk přestal chodit ven. Co tam pro něj bylo tak velký v tu chvíli, že to s ním je do dneška. Odpověděla jsem na to.
Určitě. Jste skvělá, já si s vámi každý rozhovor moc užívám. A nebyla bych to já, kdybych se nezeptala, jestli by jste pro diváky Cest k sobě stáhla nějaký vzkaz. A jaký myslíte? Tam je hodně důležitý vzkaz, protože v těch minulých životech vlastně, jak prožíváme traumata, tak tam necháváme části svých duší, které tam uvíznou. A vlastně v tom minulém povídání tady s váma je tam vzkaz i s rituálem, jak to udělat, aby jsme tu ztracenou část své duše dostali zpátky k sobě. Takže jaký byste chtěla vzkaz? Zkuste to nějak pojmenovat. Jaký? V jakém smyslu? Aby každý divák, který nás sleduje, a který viděl i ten nádherný rozhovor s vámi, pochopil něco, co ho dlouhou dobu trápí a osvobodil se z té smyčky, z toho zacyklení. Jenže on to má každý jinak. On to má každý jinak. Teďka, co mi přichází na pravý ruce v tomhle místě, a je to jako, kdyby jsme dostali dárek narozeninám, když se bude tímhle tím způsobem tady mačkat, tak mám říct, že jeho duchovní průvodce, jeho anděle i jeho duše je v souladu s tím, že tady z toho místa, když bude mačkat, tak se tam uvolní nějaká hodně těžká emoce, která ho nepouští někam, tady v tom místě. A jako hodně, hodně tlačit. A třeba 10 nebo 15 minut to vydržet tlačit. A pak ten člověk sám si může zhodnotit, jestli to pro něj bylo úlevný nebo ne. Tyhle ty body já to taky používám v práci, že když je někde usazená emoce, která je hodně silná, tak ona se jakoby zapouzdí a potom putuje po těle na různý místo a funguje to jako v počítači. Tak teďka zpráva pro ty diváky, že ty průvodci pomůžou s tím, že pošlou tu kapsli do tohle toho místa, aby vy sami jste to uvolnili. Můžou tam být různé emoce. Můžete mít pláč, můžete mít smutek, můžete mít lítost, můžete mít cokoliv. A 10-15 minut a dělejte to tak dlouho, jak potřebujete, než se to uvolní. Je to pro jednu jako hodně silnou emoci, kterou ten člověk v tuhle tu chvíli řeší. Takhle. Vy jste anděl. Děkujeme i vašim všem andělům, kteří nad vámi bdí. Děkujeme za... A já. Děkujeme za všechno, co jste předala. I co není třeba tak na první pohled vidět a cítit. Vaše webové stránky jsou www.uleva.cz. Takže děkujeme i za úlevu, kterou jste nám všem přinesla. Já děkuji. Chci se zeptat, přijímáte ještě nové klienty, když by někteří diváci se k vám chtěli přihlásit? Pořád. Jenom bych chtěla poprosit, pokud bude někdo žádat o vzkaz, tak už to nezvládám v těch rychlejch termínech. Takže pokud by ten vzkaz si přáli, tak a vydržej a počkaj, tak jako moc ráda to zprostředkuju. A já to mám tak, že tak když ke mně přijde nějaký klient, tak prostě spolupracujeme. On říká, kdy se mám objednat na příště? A já mu říkám, ne, nebudem to objednávat. Až to budete cítit, tak si prostě zavolejte a to místo se pro vás najde. A ono to tak funguje. Prostě vždycky přijde ten, co potřebuje. A ještě poslední, co řeknu, kdybych v minulém životě já tomu klientovi něco provedla a on ke mně přijde, tak já s ním vůbec nic neudělám. On mi nebude věřit, on se mi prostě vůbec neotevře. Jo? Takže já vždycky prosím, aby přišli ty, s kterýma to mám jako by v minulosti tak, aby mohli mít ke mně tu důvěru, mohli jsme spolupracovat a mohli jsme jít spolu do té minulosti a hledat to, co je trápí a vrátit to tam, kde to vzniklo a kam to patří. Dneska taky nenosíme pořád učebnice z první třídy s tebou, že jo? Ty necháváme v tom čase, kdy byly důležitý, tak. Moc děkuji i osobně za sebe. Moc mi to pomohlo s vámi. Děkuji za všechny diváky, které cítím, tak, že poslouchali až do konce. A třeba se těšíme zase někdy příště na viděnou s vámi. Za rok. Zase za rok. Dobře. Do roka a do dne. Ano, mějte se krásně. Taky. Ať se nám všem dobře daří. Děkuju. Mějte se taky krásně.